Servus a vítejte. Už není návratu. Další Vánoce na bitevním poli. Moment, to je z něčeho jiného. No, to je fuk. Prostě ještě jednou. Už není návratu. Není možný plnit frakční a vedlejší a prostě úkoly mám ten úvod přetočit, když jsem se takhle zdomrdal. Ne, seru na to. Prostě a jednoduše. Není možný splnit žádný výzvy, žádný vedlejší úkoly, žádný frakční, ty jsme plnili minule, takže jdem se podívat na vedlejší. To do prdele, co to kecám? Na hlavní samozřejmě. A ne leda jaký hlavní. Jdem se podívat na hlavní úkoly DLC. And I mean first DLC and second DLC too. So, podíváme se teda jak na první. Jak na první DLCčko nebo na první úkol DLC, tak samozřejmě na druhý, ale nejdřív si to zopakujeme. Takže, legenda o mrtvém Killovi. Hlas se vratiru, jasný. Alfarské obchodní námořnictvo má volné místo pro snaživé a odvážné jedince. Měl bych hledat jejich oficiální kontakt, komodora Garika v hostinci Mořská pěna v Ratiru. Tak, koukneme na to, ale jestli mě někam odveze. No, to není on. Tohle je on. Hej kámo, čus! Hello there. You look quite fit, quite able. Perhaps I'll have work for one so hearty as yourself. To si píš, vole. Počkat! He is the scourge of the Frostbreak Sea, a terror who seems intent on sinking every ship we sail from Rathir or elsewhere. If only he'd stayed dead. V tom případě... It's the fierce icy ocean north of the plains of Erythel, a busy place of trade and transport, and the occasional treachery. V tom případě... Jsem tady kvůli práci. Well, once you hear the details, I'm sure you will lose interest. Everyone else does. We of the Alpha Merchant Navy wish to hire a representative to track and kill the notorious pirate Dead Kell and his crew of murderous hanged men. They had many names for him during the Middle Kingdoms era. Ghost of the Frostbreak, the Blood Red Sail. Every captain and swab on the Frostbreak Sea feared for their lives when Kell raised his flag. Many widows were made in those days, my friend. Of course, that was centuries ago, before he was killed. Kurva do píči, ty ve, teď jsem začal do prdele, vole. Zasraný telefony, kurva do píči, už na to seru. Nebudu nic brát, vole, teďko. Tak, takže, to bylo samozřejmě před několika staletími. Moment! Mrtvý Kell... Počkat, co to je za otázku, ty vole? Mrtvý Kell zemřel? Tak když je mrtvý, tak asi zemřel, ne? Ale zeptáme se. Oh yes. The Alpha Navy put an end to Dead Kell generations ago. They tracked him to his island hideaway and turned his ship to tinder. There were no survivors. Now you understand our predicament. Our shipping and transport lanes are a gauntlet. Dead Kell preys on our ships like scabs feast on the dying. We're helpless against him. We're losing 1 in 5 vessels departing from Rathir. Good sailors gone. Vital supplies sent to the depths. This must end now. Okay. I'm in. Do the hook. You will. Truly. I must admit, I did not anticipate this development. Here is your payment. It is made in good faith. Once you've made your preparations, report to Captain Rask Brattigan in the Keys. She will be your escort. Super. Rask is a good and loyal companion, and a competent sailor, despite what they say. May Lyria protect you, and may her breath ever be at your back. Good luck. Díky. Trust Rust.
Jo, budu jí věřit. Tak, ale první, co je potřeba. Port today, see tomorrow. Musíme si vyjasnit, co jako ten mrtvej kel je zač. Ahoj. Don't bother me. I'm waiting for a passenger, some suicidal idiot. Can't be caught chatting. I want to make a good impression. Já jsem ten sebevražedný hňup. Well, tie me up and drag me under. So you're the one the Navy's hooked into finding Gallows End and killing Dead Kel. It's suicide, really. Ask the others. Oh wait, you can't. But don't worry about them. Like my mother said, don't weep for the fallen. Even if they could hear you, they wouldn't care. Tvoje maminka je velice moudrá žena. Tak. You know, the other applicants, dead, all of them. All of the ones they found, that is. Plenty of others just vanished. One poor fellow was found cut into teeny tiny pieces. They needed a bucket to pull all of him from the surf. But don't you worry, we'll have a fine voyage. Super, ty vole, jo, byl rozkanej na kousky, lovili je celý den v kýblech, ale bude to fajn. Díky. He's the worst of the worst. A villain who truly enjoys the pain he inflicts. He's a slippery one, though. Not even death can catch Dead Kel. I'd love to be the one to bring him in. Maybe then I'd finally get some respect. It is the mysterious island fortress of Dead Kel and his crew. Why? Do you know how to get there? Because I have no idea. I was hoping to figure it out as we go, but I'm starting to wonder if that's a good idea. Ale jsi odvážná. No, možná taky šílená, ale tohle by ne... Myslím si, že holka tohle nechce slyšet. Flattery will get you nowhere. Unless I've had too much to drink. Then I'm afraid to say it'll get you all sorts of strange places. I shall not elaborate. Okay. Tari and I are ready when you are. Jsem připravený. Co si mám vzít sebou? Only what you want with you in case of an emergency. There aren't many merchants where we're headed. Aha. He's the fine first mate on the ground next to me. Words aren't his strength. Although I'd be pressed to say what is exactly. I found him after I was forced to maroon my last first mate on a desert island. That man became obsessed with me, probably because we had sex. A lot. Seeing as I don't believe in navigation, I'd have to say no. Not at the moment. Not to worry. Once you've wrecked enough ships, you get the hang of it. Okay, jsem připravený. Moment, jo, jsem připravený. You're ready to depart, my vessel awaits. You'll find her both swift and seaworthy. Just don't go down into the hold. There's a leak down there. It's big. I'm predicting an uneventful voyage. We might even get bored. Off we go then. Trust no one. Except me, of course. Well, Captain. Hej, moment, počkej, já si ještě musím pár věcí ujasnit. Lo, hear the tale of the Pirate King, who cut a blood-red wake. From dark Rathia to frost-spring sea, and Dead Kel was his name. With hanged men crew, and bone-white flag, he sailed from Gallows End. No solace for a sailor true, when Dead Kel's ship came in. What the fuck happened over here?
Oh, fuck, man. No nic, dobrý. Ty ve kolik mám, do píče 85, já jsem takovej kokot. Nevadí, to se stalo. Ty vás jsem si měl vzít nějaký do prdele, já jsem taky pí. Wow, I did not foresee such a horrendous disaster. Too bad. Are you well? Everything in its right place? Most of the others were killed. It wasn't quick. I heard their cries in the fog, but I couldn't do a thing. Dead Kel. One moment there was nothing but open sea before us, and the next there he was. It didn't take much to sink the Calamity. That poor ship was asking for mercy, and Dead Kel granted her wish. Welcome to Gallows End, my friend. At least, I think that's where we ended up. I hope you like surprises. Ty bláho, holka. Tohle říct nemůžu, jako zabila svou posádku, to ne. No one is sorrier than I am. Those men and women were my family. Traveling as I do, there aren't many opportunities for closeness. I found that on the Calamity. Found it and lost it. Good thing Tari is still with me. Well, mostly. Not sure exactly, but he's bleeding like a gutted fish. We're going to need to reach shore if we want to fetch help. We'll have to come back for him. I wish there was another way. And a more capable team, I can't imagine. It appears our best path to the mainland is through a nearby cavern. But it seems to be flooded and blocked by debris. I do carry some old cobalt explosives in my pack, but I've never used one before. Well, not successfully. Let's go! Hele, tamhle jsem viděl, že se někdo kroutí. Můžu ti pomoct, kámo? Odprčit, ty vole, nemůžu. Počkat, tak si vezmem. Počkat. Leviatanova schránka. Dobr... Přehled. Počkat, cože to tady... Hej, počkat, takže nějaký... Ale nějaký knížky vyházíme. Ty vole. Tak to je super, ty vole. Co to? No nic, tak jde mi hazovat. Piči, ty vole, to mi sere. Já jsem to vůbec, ale vyhodíme. Počkat, vezmeme si tady přehled nějaký. Přehled obyvatel Amaluru. Od Lexiuse starého, kapitola 8, Lios Fajarové, vzhled Los Fajarů, jasný, takže to číst nebudu. Tak, vezmeme teda tady zbraně nějaký, nebo zbraně vyhážu, počkej, dobyvatelský, ale tady ten můžu vyhodit, ale nepotřebuju, dobyvatelský, ty ve 48, sil 129, ale takže tohle to nemůžu. Já si myslím, že ty žezla, ty můžou jít do prdele. Díky můžou jít taky do prdele, protože ty v životě nepoužiju. A jak řekla... Kurva, jak se jmenuje? To je jedno. Tak, máme tady... Jo, tohle. Jop. 10 odolnost bodnutí, účinnost blokování 27 zbroj. Žhavý stisk. Počkej, co to má? Zapálení, ale tam je to o zbroji. Tady to máme stejný, takže až klesne tohle na nulu. Tyva, nemám žádný ten. 60, 26. Tyva, tady ty by mohly... Ne, tam je ta regenerace, no. No to nepotřebuji asi, tohle to můžeme zahodit. Ty vole, proč tady mám 350 milionů štítů, ty vole? 120, hele, z kavalírů, hele, počkat, takže tohle to vyhazuju, to nepotřebuju, tak. Tady je to 124 a tady ty jsou, takže tady máme teda plus zbroj. Tady to si myslím, že můžu vyhodit, ne, anebo ne,
budeme vyhazovat víc jiný věci. Tak, uvidíme. Ale 82, dobrý, to by šlo. Tak, samozřejmě je potřeba tady prohledat úplně všechno, protože sem už se asi nevrátím nikdy. Tak, pichlavou hvězdu, jasný, berem. Hej, krabíku! Počkej, kde jste? Jo, ty jsi za mnou pořád, dobrý, tak fajn. Hej, nech to auto! Prokaž tomu starému námořníkovi úctu, která mu náleží. Tak, dobrý. Zlepšující čakmary. Jak jsme na tom s čakmarama? 112, kolik mají tyhle ty? 116, 28, 44 fyzický, 41 poškození blesky. Počkat, 112, 116, hele, tak tyhle tady ty stejně se jdou za chvilku, šance na kritický zásah a 40 šoken po dobu 5 sekund. A blesky 44, no, tyhle jsou lepší, určitě. Tak, jdem. Tady teda vezmeme z těch kamenů něco, jasný. Dobrý, nějaká škodící násada, mistrovská, super. Tak jo, myslím si, že tady už je to prošlý všechno. Bohužel, i když, počkat, jo. No, nevím jestli bohužel, ale vypadá to, že tuhletu... Co to je? To je ta krysa posraná. Hej, kryso! Dobrý, v klidu. Tak, vezmu si! Hej! Prdele, oh, zachránil jsem ti kousnutí, odkousnutí, jo? Takže si toho váš, holka. Tak, počkat, ale... Vypadá to bohužel, nebo bohužel, nevím jestli bohužel. Počkej, já si jdu trošku zaplavat. Heliovy rukavice. To potřebuju. No, škoda. Škoda, že nemá bílý triko, teda bílou kazajku. Prdele. Hej, moment. Se tam... Jo, tudy, aha. Ty vole, to nevím, jestli byl dobrý nápad, ale na to se podíváme. Wet. OK, jdeme dál. Tak, vypadá to, že to funguje. A vypadá to, že... Oh, fuck. Jo, dobrý. Tak, vypadá to, že se jdem zaplavat. Hele, holka, jestli nemáš ráda vlhko, tak tady zůstaň. Já se tady proplavu, kouknem se, co tady najdem. To si piješ nějaký zmírňující. A tady nic. A jdeme ještě teda semhle se podívat, protože... No tak... Jo, tamhle se něco blejská. Tamhle se něco blejská. A jako nechat tady něco blejskavýho? Žezlo, troudevník. Pojednání o šibeničním konci. Tak to si píš, pojď sem. Takže, co pak tady máme? Nějaký žezlo za 61, to asi ne. Zatím si to nechám. Zbroj. Tady byly ty nějaký zmírňu. Dvacet čtyři zbroj a 5 účinnost, to je v podstatě to samý. Vezmeme tyhle. Tak, tady teda nic, tyhle taky nic, tak spotřební, to nejsou spotřební, že ne, to píči. Tak, předměty, vezmeme si teda, co to, maso, by bylo skvělou potravou pro bargesty, krysy nebo vlky. K čemu mi to, no to je jedno. Tak. Motousový tak. Doporučuji, aby byl tento ostrov vyloučen z dalších případných těžebních operací. OK, tak dobrá. Nebudem... Tak se skoč... Dobrý. Nebudem teda na tomhle ostrově těžit, bohužel. Chtěl jsem si natěžit nějaký železo, dřevo a... Co ještě? Hej! Nesmíme tady těžit!
Nesmíme tady těžit, kapitánko Bradigan... něco. Jo, zapamatuj si to, protože... A, kruci. Počkat. Hej, pozor! Co to? Ty smrade! Počkat, vole. Hej, holka! Tyhle, tohle je nějaký hnusný mrchožravec, vole. Co to kurva je, vole? Počkej, ty vole! Hej, přesně tak. Jdu, já vás nejdu zabít. Krabíci. Hele, dokud jsi se mnou, tak nejseš... Dokud jsi se mnou, tak nejseš ztracena. Uhyb! Tak, počkat, tady teda to jsme prošli, tam nic nebylo. Ty kráso, ale tenhle ten mrchožravec, nebo co to je? To je pěkně hnusná potůrka. Dokud... Hele, dám ti Isuf... Jo, tady seš, dobrý, tak pojď za mnou. Hele, pořád to vedeš ty, jo, já jsem nepřevzal velení. Ale... Hele, krabíku, v klidu. Co to tamhle? Hele, budeš muset... Jak? Tak šup, šupni to tam. To je dobrý nápad. Šup, utíkej! Ty vole. Tyhle, tady to nebude dobrý. Protože nejspíš... Tady zabiju pár krabíků. Hej! Mrchožrouté? To není mrchožrout. Hej, oni! Je zatracená! Hnusná! Taxi, Lexus, něco, naše! Dobrý, to by šlo, ale vezmem. Beru do prdele, tyve, tohle bych jako tyve docela tyve se kouknul, co to bude. Počkat, zbroj. Co tady máme, čarodějnický. Hele, žhavý stisk, tyve, to úplně nechci, tyve, ty. Cože? Počkat, já jsem na 70. Na 60, ale to je 30 mana, 10 regenerace many. No, na to seru, tyve, tady ty bych mohl zahodit. A nebo tady nějaký předměty vyházet, ale tyve, to úplně nechci, ty drahokamy, vole. No nic, tak jdem vyhazovat, počkat, tady, ale vyhodíme tuhle. Tak, tady to si teda nechám, ještě tady nějaký, zkusím tyhle ty čarodějnický, počkat. Jo, vyhazujem. Tady boty, ty vole, jako tyhle ty boty úplně nechci, ty vole, já jsem prostě idiot, vole, no, počkat, ale já jsem chtěl zbraně, jak jsem na tom se zbraněma, tak tady taky tohle žezlo půjde do prdele, jasný, tak, dobrý, to by šlo, tak, vezmem si pukleř elixíru, který zase za chvilku vyhodím, tak, tady vezmem, tady vezmem, kytičku. Nevím sice k čemu, ale... Počkejte, já jdu zpátky, že jo? Nejsem jako kot. No samozřejmě, že se... Ty vole, já se poseru. No nic, zmátlo mě to světlo, co mi svítilo do očí. Tak. Tamhle vypadá, že nějaká cesta, ne? Tak, tady si vezmeme samozřejmě spory... Ale v klidu, dokud jsi se mnou, tak se nestratil ještě. Dobrý, pičo! Tady jsou dva, kurva. V klidu, jo, tři dokonce! A do prdele. Tak to je super. Ty vole, nemohl bys, kurva. Hej, počkej, já ho sejmu. A ty mi krej záda, do prčic, jak sem krej mi záda, vole. Co ty jsi za hnusáka, no co jste za hnusáky, tyhle, to vypadá jak... Ty smrade, vypadni! Hej, co? To si děláte srandu, že mám zničený kladivo, vole. To ne, to nemůže být zničený, vole. To nemůže být zničený. Ty vole. On měl, ty vole, skoro nic z života. A přesto mě... Přesto jsem ho nedokázal zabít na tři rány. Jellyfish, I'm out of
explosives! And we're so close, I can hear the waves on the sand. One of us is going to need to find some way to get us through this wall. And by someone, I mean you. You see, I don't swim. Or did I fail to mention that? Okay. Anything that can get us through this wall. Be creative. I'd help you, but I can't swim. Let's go! Ale v klidu, jo. Počkat. Jo, dobrý. Tak. Tady se podíváme. To píči, zase... Hej, tyve, to není možný, vole. To prostě není možný. OK, tady vyhodíme, hele, tyhle jsou poškozený už, takže... Tak... Z těch bot, asi ty mistrovi, vypadni. Počkat. Ty vole, ne. A tady... 79. Hele, ten je úplně na nic, takže... Počkat. Sice... Ale tady dáme ten mistrův. 45. Ale dáme tenhle, ten duprdové. A uvidíme. Tak, zbraně, co jsem tady zase našel? Silvantový meč. Proč ten... Vypadni. Tak, ten si nechám. Tak, a jedem. Vem to všechno, protože tady si myslím, že to budu potřebovat. OK. To znamená... Tady je další. Hele, trpasličí říkanku, tak tu si přečtem. To jsem neměl ani v tom, ani v zaklínači. Dětská trpasličí říkanka. Tak. Las a ras, bratři brblové, jak zaznamenal Phineas Salidus, nebo Kalidus, to je jedno. Las a ras, bratři brblové, otcem je každý, děti však netvorové. Nemají rozum, synové laze, nemají těla, děvčata raze. Co má ten první, potom druhý se táže, dejme to dohromady, často mu mlají, ale nenávidíme se navzájem, bratři brblají. Oba rody, stiženy slabostí jsou, společně ale vládnou silou velikou. Pro hlouposti se však rádi perou, příčinou pádu jsou vády staronové, poučení ti dají, bratři brblové. Blbost. No nic. Hele, měl bych pár kurva otázek. Prdele, proč jdu tudy? To je jedna otázka. Druhou otázku, proč nejde kladivem? A třetí otázku, jak je možný? Jak je kurva do prdele možný? Jak je kur... Počkat, moment. Tady se podíváme, porozhlídnem, zaplavem si, protože plavba... tady může být, tyve, co to tam jako, tyve, to je úplně křišťálová voda, čistá křišťálová vodička. Ale je tady úplný počkat, takže já můžu dál. Ty bláho. Taková velká ulita, ty vole, doufám, že se z toho nevyklube nějaký. Be creative, aha, díky ty vole. Tak to mi úplně hovnu, ale to nevadí, tak jako pokud najdem nějakou výbušninu, tak to bude v pohodě. Ale tu otázku, co jsem chtěl položit a nepoložil jsem ji, jak je možný, že námořník nebo kapitánka na lodi neumí plavat? Já si myslím, hele rybičko, v klidu jo, hlavně mě nesežer. Já si myslím, že stejně jako třeba, když chci dělat překladatele, třeba z jakýhokoliv jazyka, to je úplně jedno, jo? Když chci dělat překladatele a řeknu... A přihlásím se, počkat, výbušniny, dvě výbušniny mám. Berem obě, tak, a teď teda musím zpátky tam. Jak se tam dostanu? Jo, tudy musím, aha, takže takhle a pak takhle. Jo, to bude ono, aspoň doufám. Tak, že když chci dělat překladatele, třeba i z angličtiny, tak musím nějakým způsobem splňovat úroveň anglického listening a speaking skills, tak by to mělo být úplně stejný,
Jako když chci dělat námořníka. Prostě musím mít swimming skills, ne vole? A kruci pryč! Dobrý. Dobrý. Tak, doufám, že ze mě bude mít radost. No, tak tady asi, jo, jako chtěl jsem využít svoji kreativitu. Třeba například, hej, jo, dobrý, to seš jenom ty, kámo. Třeba například spojit tady, utrhnout, tady vzít krůmíř. Tady vzít, jo, počkej, tady vzít krůmíř a jedno klepítko tohohle toho hráčka. Tady vzít, tady řasy, kurva do prdele, proč se nemůžu, vole, tady vzít řasy, tady vzít tuhle tu zářivou houbičku, nebo co to je, pak do toho plivnout třikrát a ono by to třeba vybuchlo, jo, nebo... Hej, počkej, moment, musím si vzít ještě nebeský květ, který by tě bude připomínat, protože jsi nebesky krásná a ten tvůj roztomilý hlásek, ten mi zní v uších, bude znít v uších ještě při úkolu, při tom dalším DLCčku. Moment, promluvit si s kapitánkou. Hej, tam jdeš, stůj, musíme si promluvit. Ne, to je debilně položená věta. Rád bych si... Want to say anything in the cavern, but I was betting against us. In the words of my dear departed mother, always prepare for the worst, for it'll probably happen. There looks to be a settlement on the beach. Come, let's see who's at home. Dobrý, tak jdem, no. All right, then. Hej, počkej, kruci! Ty vole, ty seš nějak jako rozjela, ty vole. Hej, počkej, říkám. Ty vole, to je rozsáhlý jak svině. Moment, ještě něco mi napadlo. Já se tady podívám na mapu světa. Jo takhle, takže já můžu třeba odcestovat sem. Což je největší píčovina, co bych mohl udělat. Alabastra. To je možná do toho druhého. Takže tady jsme vlastně někde na... Jasný, tady jsme prostě někde. Tak. Hej, promluv si. Hej, kdo seš ty? Jak jako ty vole, prostě při... Hele, tamhle je nějaký další. No nic. Obchodník! Jdem za ním, za chvíli. Akara blesses us with another lost soul. Welcome, stranger. I am Alder Malloy, and you've arrived at Cape Solace just in time. Tell me, how have you come to find yourself upon our shore? I came to kill motherfucking Dead Kel, man. Tak. Ah. So you're here for the oppressor. He who was cast down. You're not the first to arrive on these shores in search of him. You will not be the last. But Akara's magic protects us here in Cape Solace. We are safe from Dead Kel's deathless touch. The same cannot be said for those who venture past the boundaries of the village, near the keep and the surrounding forest. Dead Kel was the favorite son of Akara. He was given great gifts from our protector, only to squander them in the pursuit of power. We are blessed not to fear him. So many others live at his mercy, but not those of us here on the safety of the beaches. Akara protects the faithful. Proč jsme tu bezpečí? The villain Dead Kel rules much of this island, and he strives tirelessly to control every last inch. Akara will not let this happen. We are protected in this spot alone, just south of the river and along the coast. The Fallen One has no power here, and it enrages him. Okay. Pomohu, jak jen to půjde. Then you will fit in well. Keeping the village strong is truly a group undertaking.
We get by with Akara's blessing and providence, of course. You may stay with us for as long as you wish, but might I suggest that you find a way to make yourself useful? We all must do our part. Neboj se. Hej. Well, what do you think? What? Já jsem ukončil úkol jenom tím, že jsem si pokecal. Co zbylo? No tak to moment, kámo. Tak to moment. Za první úkoly. Takže pojedem teda tuhletu, teďka tuhletu DLCčko. Jo, pak si teda dáme ty Narosovy zuby. Zvedneme teda úroveň na 25. A přesvědčování, že jo. Nebo brusičství? Ne. Plížení, to ne. Obchodování, vylepšuješ nakupování, počkat, tady. Odteď můžeš prodávat kradené věci, vylepšuješ nakupování, tak to ne. Počkat, tady se podíváme, odhalování tajů. Kameny tradic a poklady se zobrazují na minimapě. Počkat, co máme tady? Skryté dveře se zobrazují, odhalí se, když jdeš kolem. Ne. Zaklínání. Ochranný kouzel je snížená obtížnost. Se obnovují mnohem pomaleji, tak to nic. Otvírání zámků. Těžké zámky se ti podaří vždy otevřít. Obchodování, co je odteď jasný, takže přesvědčování, cena podplácení je snížená, zvyšuje tvoji šanci na přesvědčení, asi tohle to zkusíme. Zkusíme tohle a plížení to ne, takže zkusíme teďko to přesvědčování. Tak, dáme si, teď jsem s kladivem, to znamená odemkni pro meče, obouruční meče. Tyve, tady mám ty kladiva, že jo? OK, 38. Počkat, já to dám do kouzel. Moment, co tady máme? Léčení, počkat, co je tady to? Magie k rychlému vytvoření, jo, to je tady to. Odem pro holí a čakmary. OK, moment, já se zkusím, jo, tady, 38. Tak to je to ono, paragon. V bitvě nabízí paragon strach nahánějící obraz síly a kouzel. Kromě přirozené ochrany proti základnímu poškození a skvělého obrnění je schopen získávat manu ze všech útoků na něj směřujících. Takhle, dáme si asi tu pátou úroveň. Takže ale já to teda dáme speciální toky pro hůl a žezlo. To jsem musel odemknout, co je tady to? Aktivní ochranný kruh, která blokuje část poškození. Tady ty vole, podařilo se ti bez počet temných záhad, dokážeš využít své schopnosti s mnohem menší spotřebou many. To si piš ty vole. Takže snížíme manu, jasný. A jdeme na Paragona. Vybral jsem si osud Paragona. Tak, máme hotovo. Zbraně. A tady máme teda jasanovou hůl na 105. Nízká rychlost, průměrná. Hej, moment, jako 105. Do prčic, ty vem si tu hůlku, ty vole. To není špatný. To vůbec není špatný, ty vole. Ale zatím necháme ty čakmary, protože tady mám teda ještě ty ves. To, jako super, máme teda tři, počkat, tohle to teda můžeme vyhodit. Jasný, takže, než se teda vydáme dál, já se podívám tady k tomu. Ty vole. To seš, ne, to nejseš ty, to seš ty. Hello there, castaway. I've heard about you. You're the one what brought the captain. She's a quirky sort, not that I'm judging. Anything I can do to make you more comfortable? Yes, obchoduj se mnou. Tak, ale ty, já nevím, jestli tady to nechci úplně, takže prodáme jí, co bysme jí mohli prodat ze zbraní. Tady ty vole, jako tohle to by bylo hodně dobrý, protože já se potřebuji hlavně zbavit nějakého místa v inventáři. To znamená, tady nějaký knížečky jí dáme. Trpasličí říkanku. Jasný, prodáme. Kde mám? Jo, tady 88. Tak, počkat, dáme ti oživotní... Ne. Deník spisovatele taky ne. Oživotní záznam o pokrocích ne, ne, ne. Tak, slabikář ohně. Jo, ten ti můžu prodat.
Třeba se něco z toho naučíš. Tak, škola tajemství, co to je? Historie školy tajemství. Aha, to mi moc neřekne tady. Ty vetra, ale musí být nějaký další knížky. Jo, tady přehled, 4. Jsem přečet, nepřečet. Ty vetra, tady to bych taky měl začít vyhazovat. Počkej, počkej, obchod. Ale sorry, musím ti prodat tady nějaký zbraně. Nějaký tady, jo, takže mistrův, kavalírův, jasný, ale prodáme ti tohle. Počkat, 113. Hele, tady ti prodám kupíř, ale žhavý, jasný, takže boty, jasný, silvantový. Ale prodáme to všechno. Ten Kyrys taky, nosil jsem a tohle taky, vole. Tak, tohleto hrubé žezlo, to prodám, tu si nechám. Ten meč si taky nechám, ty dýky dáme pryč, čakmary a mrazivý meč. Počkat. Mrazivý meč, ten má nějaký jasný 50 poškození, ale to je hodně, ne, prodáme ho. Tak, tady teda nic. Super. Tak, jdem si pokecat teda tady s kapitánkou. I když moment, nejdem si pokecat s kapitánkou, nejdřív si pokecáme tady s někým, kdo má tady nějaký další úkol. Počkat, to seš ty. To nemůžeš být ty, to seš ty. Hej, pak jde. Patrigu, teda. Look what the reef brought ashore this time. I am Padraig Dower. My friends call me Paddy, but I have few of those here in the village. I assume dear Alder's given you the welcome speech? Poor foolish man. It's getting crowded down here, you know. Pity we can't move, some of us at least, up to the keep on the hill. Thing of beauty, isn't it? Nothing like the great city of Odessa, of course, but just as breathtaking. Please excuse my enthusiasm. I am, I was an architect back in the world. If you want a nicer place to live, and you aren't afraid of spirits, I can help you get that keep. Interested? To si piš. It's not haunted. Cursed, maybe, but not haunted. Gates locked and it's crawling with those damn scavs. And something else inside that's loud as hell. Every so often, someone gets an idea to sneak in. Most don't get as far as the door, and those who do never come back. So I will be the first one who will be back. I've gotten as far as the top of the wall to have a peek inside. It wasn't easy. But I had a good enough look to know I'd better climb right back down and think of something else. Okay. Everything else, I know from the dream. Last night, I dreamt of the keep as it once was, several stories tall and so beautiful, it made me cry. When I awoke, I was clutching this key in my hand. I don't put much stock in a Kara, but I do know a sign when I see one. There was more, but I can't recall it clearly. Perhaps it'll come back to me when we get inside. Will you come? I'm in, man. Yes, we. I'm going with you. I'm not much good in a fight, but I can remember enough of what I saw in the dream to know where to go. So, you want to help me or not? Of course, man. Fantastic! Let me know when you're ready to go, and we'll be off. Okay, hele, necháme. Come on then, I'll lead the way, but stay close. Alder's guard doesn't protect us outside Cape Solace. Goodbye. Moment, kámo, moment, kámo, já potřebuju si udělat tady, ale hovno, zbraně sekundární. Jo, mám tam ty čakmary, dobrý. Tak, počkej, kámo, stůj! Tak běž, počkej, tady. Enter, dobrý, sledujeme tohohle toho. Kapitánku necháme odpočinout, ona toho má určitě určitě dost po tý... do prdele. Ty vole, já chci místní mapu, kurva. Ty vole, Bogart, uličník. Vy uličníci! Tak, moment, kámo, a do prčic, to je ono. Objevena nová oblast, super. Tak to je super, ty vole, tady to bude taky rozsáhlý jak prase, vole.
Do pytle. Tak jo. What did I tell you? Magnificent. Bit worse for wear after a couple centuries, but nothing I couldn't fix. Let's see if this key still works. Bye. Ještě stůj, kámo. Ještě stůj, kámo. Hej! Ještě stůj, kámo. Já jsem dlouho neuložil, takže je potřeba uložit. Tak. A... čujem. Jdeme dovnitř. A kruci. A kruci. Zabij stvůry na nádvoří. Dobrý, to vyšlo. Počkat, proč já tam mám... Hej, počkej. Hej, co to... Jo, dobrý, jasný. Lektvar přesnosti, beru. Co to tamhle? Hej, počkat, nejdřív... Ne, půjdem takhle. Jo, tady je takových... Čakmary pustošení. To bude dobrý. Takhle, frajerky. Nebo frajeři. Co jste zač? Beru. O, kruci. Tak, kámo. To prdel, neskákej po mně. Do prčic, ty vole, tohle není dobrý. O, do prčic, ty vole, to není dobrý. Ty vole, s tím kladivem to možná bude... I když... No tak radí to. Do prdele, ty zasraná. Dobrý, ty vole, říká se, ale... Do prdele, vypadni! Tak... Ty vole! Hej, jako já tě omráčím, ty vole, dostat takovým blesku s vodem. Neskákej! Počkej, mrchožrouté, ty vole, rád bych si tě... Nebo ne mrchožrouté, mrchožravče, vole. Ty hrdu! Tak, jsou mrtví, kámo! No tak, vem si to, kurva. Rybu? K čemu mi jsou ryby? Jo, prdele. Další, vole. Další, co mi bude zabývat. This keep is not haunted. It is overrun. Monsters, not phantoms, inhabit its dark hallways. We should move along. Já vím, vole. We've seen scavs, but nothing more fearsome. These must be the spirits that haunt this place. Hele. Goodbye. I know Wild Hunt, man, takže mě nic nevystraší. Tak, vezmem teda penízky. Kámo, vydrž! Hej, ty vole, ty jsi nějaký moc hrd do toho. Obnovující roucho. Už z toho názvu je to pěk... ...137. Ty vole, jako vypadá dobře, ty vole, regenerace zdraví, ty vole, 1,5, ty vole, za sekundu, to je hodně dobrý. To je fakt jako hodně dobrý, ale bohužel, jak jsou na tom tyhle čakmary, 75, když jsem na 116, nope, tak pojď. Kruci, další, hej, smradi! Ty vole, ty se tady krčíš. Hej, počkat, to jste nějaký moc velký, ty vole. Ne, tu. Super, ty vole, tak mě nakazil nějakou sračkou, ty vole. To je super, vole. To je fakt super. Ne, vypadni. Ty vole, co to bylo? Hej, kámo. Ty vole, co to? Hej, on tam je určitě třetí, že jo? To prdele, vole, ty vole, nedaří se mi, kurva. Dí. Dobrý, ten za chvilku umře, do prdele, neumře, vole. Ale kámo, vypadni! Tak. Tyhle, co to je za zvuky? Hey, go on. You've beaten back the beasts. You've braved the shadows. You've earned the right to claim the seat. Sit upon the throne. You are the rightful ruler of Gravehall now. It is finally time for you to claim the throne and make Gravehall Keep your own. Bye. Hej, co bye, vole, pojď sem. Larvy. Počkat, akorát nevím, co s tím. Počkat, moment, jako pokud to má být moje, kámo, tak je potřeba tady trošku vysnajčit, vole, protože ty pavučiny... Počkat, ne, počkat, já se tam nedostanu, že ne? No, takže počkat, no tak to tady vysmejčíme, no to si píš, kámo.
Jdem se posadit na trůn. This is remarkable. You've done it. For years, the villagers of Cape Solace have been too craven to enter this great hall. And here you are, freshly washed ashore, and you march right in and take it. Haunted? Never. Just a few small beasts, nothing you couldn't handle. A kurva vole, a kurva vole. Prej, pár patvor. Hej vole, super. Fak jako skvělý, kámo. Do prdele. Tak to je super, ty vole. Počkej, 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 kámo. Počkej, neblbni, neblbni. Do prdele. Neblbni, neblbni. Počkej, domluvíme se. No tak s touhletou, ty vole, potvorou se asi domluvat nebudeš, ty vole, ne? Tak pojď, blbečku. Do prdele, to je kokot. To je vyjebaný kokot. Obrám. Ty hovado. Vydrž, kámo, vydrž, jo? Vydrž! Ty vole, co je dopí? Hej, ty kreténe! Mhm, tak to nebyl dobrý nápad. Ty pičo, tak jsem mrtvej. Vydrž, vydrž, kámo, vydrž, vydrž! Ty vole, ale bere mi to strašně málo money, což je dobrý. Ty vole, jdi do hejzlu, jdi do hejzlu. Jdi do prdele, ty kreténe, tak pojď, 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 pojď. Prdele, ty idiote, vy... A kurva. Vezme menší. Pojď! To je vymrdanec. Jdi do vole prdele! Dobrý, v klidu, v klidu. V klidu! Piču, jdeme ní! Ty vole, počkej, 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 kámo, počkej. Počkej, kámo. Ty vole, do piči, vole, já to prostě nikdy nestisknu. Hej, to si děláš. To si děláš, prdel. No tak. Ty vole, to... A kurva, vole, počkej, počkej, kámo, počkej. No, ty vole, to jsem možná neměl vzít takhle, ty vole, já jsem... No, kurva, vole. Ale zkusíme to do pr... Ty kreté, vyjebanej, a do prdele. Tak dáme větší. Dáme větší, ou. Ale jdi do hajzlu, vole. Můj kokot vyjebanej. Ty vole, do pičilice tu... Ty vole, ty jsi skurvy syn, jdi do prdele, vole, ty vymrdanče, skurvená, vole. Pičo vyjebaná. Počkat, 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 počkat! Ale hovno, tohle jsem chtěl. Tak, jdeme, jdeme, hovno, úkoly, ty vole. Teď musím vyměnit úkol, ty vole, se snad kokot, vole. Tak, ale hovno, předměty, spotřební. Tak, ocelovou clo... 75. Proč jsem si vzal tohle, vole, protože jsem kokot! Berem, získaná poškození, nepotřebuju, počkat, mistrovský. To si píš, kámo. To si píš. Počkat, bleskový. Na bázi blesku, ty tam si nevím, jestli ty vole nějaký mám. A berem taky, vole. Aspoň se mi... Tak, zkusíme to. Ty pičo! Teď to prošlo, ty vole, úplně... To je vymrdanec! Tak, pojď, blbečku. Ty vole, to je kokot, vole! Víš co, kreténe, běž o prdele. Zabiju tě! Já ho zabiju a on řekne, watch out! No. Možná nebylo úplně jako vhodný, nebo nevhodný, ale správný volit cestu a DLC mrtvýho Kela, ale... Ale jo, bylo to dobrý. Získán nový zvrat osudu. Pán Grávehalů. Jenom ti nejmoudřejší. Nejmoudřejší. To znamená, že bych měl teď říct něco moudrýho. Například obsah čtverců nad přeponami. Ne, nad... To prdele. Obsah čtverců nad přeponami je roven obsahu čtverců nad přeponou, nad odvěsnou pouze v pravoúhlém trouhelníku. Přesně tak, jsem z těch nejmoudřejší. A nejvýznamnější válečníci, ty vole, jak bych si jako získal významnost, nebo na významnosti. Ale jedno,
jsou povoláni k tomu, aby usedli na trůn. Teď se i ty můžeš počítat mezi ně a vystupovat jako pán Gravehalu. 10% zlata. Přesvědčování. If you're willing to believe all the legends, let me be the first to offer you my services, my niece. Dobrá, jak ji opravíme? I am glad you asked. I've been ruminating over this beautiful structure, devising plans for its improvement. Okay. I'll start by restoring the keep inside and out, but I also feel the need for a beast pen in the courtyard. To si běž. Easily add that at the same time. No, si víš? I just need you to get me 2 bundles of beef stone, 3 bundles of ember, and 3 bundles of sailcloth. Are you fucking... Yes, it will allow us to take full advantage of the island's diverse variety of beasts. Tak to berem. Of course, we'll soon need to find a suitable beast master to run it. To zvládnem. I think I might know just the man, but we'll get to that later. Dobrá. The centuries have been surprisingly kind to this place. The forest should have reclaimed it ages ago. Worst part is all the scav droppings, but that's just dirty work. I believe much of the rubble is what remains of the side buildings and upper floors I saw in my dream, but I'm not certain yet. To nevadí. Seženu ti, co potřebuješ. You should be able to find enough to salvage at Scuttle Beach. I've marked a few locations for you to search on your map. Díky, kámo. I'll get to work as soon as you're back. Paráda. When you have all the bundles of materials I asked for, I can begin construction. Jenom genius se zeptá, jak probíhá přestavba, když ještě nemá... Tak. Co to? Kurá! Hej! Tak, obnova, jasný, takže to pojedeme příště, protože to je takový jako asi z těch, ty vole, přestaň mě, no to nevadí, tak, obnova, jasný, to prčit, to jsem chtěl, ale kurva, jo, počkat, spotřební, počkat, po omezenou dobu navyšuje maximální hodnotu zdraví, OK, tak to je dobrý, zbroj, wow, to je ale velká škoda, to je obrovská škoda, ty vole, 15 bodný poškození. Wow. Ale, jako 119, beru. Protože tady mám už, nemám, tak jsem měl, tohle asi nikdy nevyužiju, bohužel. Nevadí. Tak, jo, ale já mám teďkonc... Tak počkat, tyhle, to je zase do frakcí, ale je to pořád, souvisí to teda tady s tím, takže příště si dáme obnovu, já to tady ukončím, příště si dáme teda obnovu, protože postavit nový barák to bude trvat krátce, aspoň doufám, a počkat, moment, to prdele, no nevadí, takže kouknem na to, najdem teda ty suroviny, co potřebuje, aby teda vylepšil dům, kde jsme pány. Oh, medvídku. Hele, tady si vem radši gazelku, vole. A nechme přirozený spát všem do prčic, ty vole. Ty kráso, tohle není dobrý. Tohle nevypadá dobře. Hej, počkej! Ty uličníku! Ne, ty nejseš uličník, ty jsi akrobat. Ale dobrý, tohleto je dobrý. A kámo. Ale uklidni se, jo. Tak, super. Tak, jdem se podívat, co nám tady zanechali. Já jsem zabijácký elektvar. Tak, dobrý, podíváme se, nebo prostě nějakým způsobem tam dojdem. Co to bylo? To bylo nějaký ptáček. No, nevadí. Tak, koukneme teda na obnovu toho něco. Tak. Prdele, ty vole, asi to se... Jo, tady seš uličníku. Tady jsou uličníci. Prdele, vole.
Ty vole, ten dostal přímo na komoru. Ty kráso. Hej, počkej kámo, počkej. V klidu jo. Jdi do háje. A tak. Ale kámo, nemám na tebe náladu, ty vole, uličníku. Chápeš to? Já mám svých starostí dost, ty vole. Ta, balík mořské oceli, berem všechny. Sice teda nevím, k čemu to bude, ale to zjistíme možná časem. Tak, ale teďkonc, jak jsem řekl, už to teda necháme na příští epizodu. Myslím si, že hodinka, přibližně hodinka to bude, takže máme hotovo. Tak, díky teda, díky moc za zhlídnutí. Omlouvám se za tu nedorozumění larvy. K čemu mi budou ty larvy, ty vole? Já si myslím, že ty budou v případě... Že já jsem zase... No, to je jedno. Ty... A, kruci. Tamhle jsou nějaký smradi. Tak to je super, ty vole. Co to je? Jo, tady je... Cože? Jo, aha, nemůžu. Super. Hej! Počkej, kámo. Aha, tak to si asi nedáme úplně, ty vole, jako tak jako jednoduše. Hej, počkej, ty nejseš... Jo, ty seš nějaký kapitán, vole. Kapitáne, zasloužíš si. Hele, samozřejmě s tebou budu nakládat s úctou, která ti náleží. Tak, děkuju. Tak, zlato, vezmem pichlovou hvězdu. Tak. A jak říkám, příště se podíváme tady na obnovu toho sídla, protože tam si myslím, že to nebude zas tak hrozný a těžký. Tak, berem javorový dřevo, jasný. Cože? Co? Ty smrde! Kruci! OK, tak ještě tady na chvilku zahrajem, protože tady to... A prdele, jestli se mi to teď posere, tak se poseru já, vole. To se nesmí stát, vypadni. Já jsem trefil ten čutrák jenom posranej. Dělej ty děvko. Dobrý, hele, to by neměl být problém. Tady to je jenom taková jako menší taková odbočka od hlavního příběhu, protože jako pokud je tam... Ty smrade. No tak. Ty vole, jdi do háje. Tak, pokud je tam jenom takováhle odbočka, nebo tohle to budeme brát jako, co to bylo, regeneraci, lektvar na regeneraci, ty vole, ten jsem neměl ani nepamatuju, ty vole, no, nevadí. Další meč, k čemu mi je další meč, ty vole, počkat, co pak máme tady? Ty kráso, tak to se budeme muset podívat, co jsem všechno našel, no nic. Já to tady musím prostě uložit a ukončit, protože jinak to tady asi nikdy nepřestane, takže díky, že jste se podívali, díky moc za každou formu podpory, to znamená palec nahoru, odběr, sdílení, komentář a tak dále, díky moc za to, znáte to, to, co děláte u těch známějších youtuberů, jako například u Agrela, a kurva vole, já jsem kokot. Jako například u Agrela, že tam prostě dáte like, odběr, nebo odběr samozřejmě už máte, že jo, u Agrela, ale že tam prostě dáte ten odběr, ten like, jo, takže prostě stejnou formu podpory bych byl rád, kdyby stejná forma podpory zavládla i na mém kanále. Takže, to čich ty vole, dělajzdu, kurva vypadni, ty kreténe vyjebané, já potřebuji tam toho sejmout, vole, a do prdele, hele víš co, víš co, blbečku? Hele, vy si tady vyvolávejte nějaký kněží, vole. To prčit, hej, počkat, ty piču. No jsem úplně zapomněl na čas, ty vole, teda na čas, na svůj život, kurva. No to se stává, no. To piču, ty vole, zasraný, zamrdaný, skurvený rybolidi, vole, do piči. Tak, pojď ty zasraná kryso, vole. Teda kryso, rybo jsem chtěl říct, samozřejmě. No tak, jdi do hajzlu, tak. Jednu teď tam majznu a seš mrtvej. A ty jdi taky do prdele, tak. Takže, není mrtvej, on není mrtvej, ty nejseš mrtvej, tak teď budeš mrtvej, ty hajzle, vole. Tak, děkuju. Ty vole, talisman, dobrý, berem, super, tak, počkat. Dobrý, tady máme rovnou druhý, no paráda.
Tak, co pak jsme našli? Plachtovinu, javorový dřevo a plážový kámen. Super, super, tak. Ty, já to musím ukončit, vole, já to fakt tady musím ukončit, protože jinak tady budu hrát dál a dál a dál a bude to 40 hodin tady, ty vole. Takže, díky moc, jak říkám, budu rád za každou formu podpory. Tu formu podpory, která je u známějších let's playerů, youtuberů a do prdele. Tak si ještě vypáčíme, ne, tak si ještě vypáčíme zámeček. Ty ve, zase ty larvy. Nevím, k čemu budou. Nevadí. Ne, tam už nejdu, tam už fakt nejdu. Už prostě ne. Takže, jak jsem řekl, počkej, já si tady ještě dáme si nějaký požehnáníčko. Dáme si nějaký požehnáníčko. Nějaký vrakův vztek. Počkat. Ne, nevidí, naštěstí nevidíte. Do prdele, kurva, já jsem takovej kokot. No nic, to se stává. Hej, kreténi. Takhle víš co, kreténe. Tak pojď, kámo. Tak ještě sejmem tyhle ty rybičky. Hele, rybičky, ty vole. Jako, nechápu to, jo? Protože samozřejmě jsem ten nejmoudřejší, získal jsem nějaký ten kurva pi! Získal jsem ten no prostě tam ten barák, vole. Ale, jako, měl bych být nejmoudřejší z moudrých. Nebo z nejmoudřejších válečníků, jo? A samozřejmě jako moudrý válečník vím, co elektřina dělá ve vodě. A samozřejmě vím, že... Jo. To udělalo správně, že hořel a udělalo to css. Ale když já tam pošlu elektriku do vody, tak by to mělo taky udělat jako nějakej... mělo by to vyvolat nějakou reakci, ale jak říkám, já už tady kecám píčoviny, takže ne, prostě, ne, musím to uložit. Uložíme to a končím, protože, i když, ne, končím, jo? Takže, díky moc, že jste se podívali, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, servus.